say? Is it good? Good morning. Hello. Good morning. Verona. So I'll start if you're ready. Okay. When I was a teenager, Když jsem byl náctiletý, I grew up in a small town on the border between the suburbs and the city outside of Chicago. když jsem byl náctiletý kluk, tak jsem vyrostl na rozhraní od Chicaga, kde začíná vlastně město a kde je okraj města, na okraji města. And my favorite book that we read for our literature class was called The Great. A moje nejoblíbenější kniha, kterou jsem četl v té chvíli, byl Veliký Gatsby. Gatsby is name. Veliký Gatsby, to je jméno Gatsby. And I should say it's the only book I read in high school. To je jediný book, který jsem přečetl, jediná knížka, kterou jsem přečetl vlastně na střední škole. So that means it has to be my favorite. Takže to byla vlastně moje nejoblíbenější knížka. But I did enjoy the book. Ale opravdu mě ta knížka bavila. And I think it's because I identified with the main character, Gatsby. Protože jsem se vlastně stotožnil s tím hlavním charakterem Gatsby. Because where I grew up, I lived on the edge of two worlds. Kde jsem vyrůstal jsem na hranici dvou světů. To the east, out my front door, was the wealthy suburbs. Na východě našeho vlastně rozhraní byly bohaté čtvrti. There were shopping malls and expensive restaurants and even a Ferrari dealership. Tam byly nákupní střediska a byly tam opravdu bohaté jakoby restaurace a byly tam i Ferrari auta, které prodávali. But to my west, out the back door, was nothing but farms. A na západ, na druhou stranu vlastně byly jenom farmy a to bylo všechno. And to the east was the life that I wanted more than anything. Ta východní strana mě mnohem přitahovala víc, to jsem chtěl ze všeho nejvíc. I didn't want the life to the west at all. Nechtěl jsem nic, co bylo na západě, jenom vlastně. The main character in this book had the same desire. A ten hlavní charakter měl úplně stejný představy, nebo měl stejný touhy. He grew up very poor on a farm. Vyrostl hodně chudý na farmě. And he dreamed of a life of luxury. Ale snil o životě, který bude naplněn bohatstvím. And so he spent all of his young adulthood acquiring wealth. A snažil se celý jeho mladý život, aby vlastně nahromadil nějaké bohatství. And he fell in love with a very rich girl named Daisy. A pak se zamiloval do krásné, ale bohaté ženy Daisy. And he knew the only way to marry her was to become wealthy. A věděl, že jenom pokud si ji má vzít, tak se bude muset stát bohatým. So he tries to become the great American success story, to go from poor to rich. A tak chtěl vlastně splnit svůj sen, aby se z něho stal takový ten nějaký příběh, teď mě napadlo česky slovy, úspěchu, kdy vlastně chtěl od chudoby přejít k bohatství. In the middle of it, he was sent to war. V prostředku jeho příběhu byl poslán do války. And when he returned home, Daisy had gotten married. A když se vrátil z války, tak jeho milovaná Daisy se vdala. And so now Gatsby tried even harder to make more money. A Gatsby se teda snažil, aby vydělal ještě víc peněz, aby se stal víc bohatším. And so he made his fortune. A takhle vydělával. And he built a very, very large house. A postavil si veliký dům. And he lived just across the lake from Daisy. A žil hned přes jezero vlastně, kde viděl na dům té Daisy. And when you read the book, A když čtete tento příběh, you find out that Gatsby
every day looked across the lake to Daisy's house. Když čtete tento příběh, tak zjistíte, že Gatsby se díval každý den přes to jezero na ten dům té Gatsby, kde ona bydlela. And it's a picture that he could have everything he could ever want. Je to obrázek vlastně, že on mohl mít úplně všechno, o čem snil, Except the one thing he really wanted, Daisy. akorát jednu věc, kterou nikdy nedostal, a to byla Daisy. So Gatsby had everything but the one thing he wanted. Gatsby měl úplně všechno, ale akorát jedna věc mu chyběla, tu, co chtěl nejvíc. He tried to use his great wealth and his power to win Daisy back. On se snažil, aby nabyl svým bohatstvím, aby získal Daisy zpět, jako její srdce. But in the end he lost her. Ale na konci ji ztratil. And in the New Testament, in Philippians chapter 2, V Novém zákoně, Filipským, kapitola 2, the Apostle Paul writes a similar story. Pavel píše podobný příběh. Except his story is flipped around. Akorát, že jeho příběh vlastně je obrácen. Paul describes Jesus as very wealthy, very powerful, very glorious. Pavel popisuje Ježíše jako bohatého, velice mocného a Jesus could have anything he wanted, Ježíš mohl mít úplně všechno, co chtěl. yet to get what he really wanted, he gave everything up and became poor. Ale vzdal se úplně všeho a stal se chudým. Here is how Paul describes Jesus Christ in Philippians chapter 2, verses 6 through 8. Takhle popisuje Pavel v kapitole 2. Filipským, verš 6 až 8. Jesus Christ, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti neopěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v podobě člověka se ponížil. V poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. It says that Jesus Christ, in his very nature, is God. Říká se, že Ježíš Kristus v jeho hlavním stvoření je Bůh. V jeho lidském stvoření je Bůh. It means that he is the very substance of God. On je Bůh. He is God. On je, It means he comes from the throne room of heaven. Takže Ježíš přichází z trůnu z nebe. He has the same glory and the same power and the same knowledge and the same righteousness as God the Father. And is that the Bible verse? No. Oh, okay. Že pochází vlastně ze stejné moci jako Bůh, že má stejnou že má všechno tak jako jeho otec Bůh. A že to vlastně znamená, že Ježíš Kristus je nade všemi nad námi, že je Bůh. It means Jesus Christ has the greatest value. Ježíš Kristus má největší hodnotu. But even though he has the most value, Ale i přesto, že má stejnou hodnotu jako Bůh, even though he deserves to be seated in the throne room of heaven, ale i přesto, že Ježíš si zaslouží sedět na trůnu v nebi, it's not where his mind is set. ale tam nebyla vlastně jeho mysle postavena. Paul said he did not consider equality with God something to be used to his own advantage.
A Pavel nám řekl, že on se nechtěl vyrovnat Bohu jenom pro jeho vlastní vylepšení nebo pro jeho vlastní prospěch. It means Jesus didn't use his power to his own advantage. Ježíš nevyužil své vlastní moci pro jeho vlastní prospěch. He didn't try to lift himself up even higher. On se nesnažil, aby byl vyvýšen ještě výše. But back to our story. Ale zpět k našemu příběhu. Gatsby used every tool, every advantage he could to lift himself up. Gatsby se snažil vyvýšit úplně na všechno a využil jakýchkoliv věcí, které by mu pomohly se dostat až navrch. But not Jesus Christ. Ale nevyužil vlastně Ježíše Krista. He gave everything up On vzdal úplně všechno in order to serve other people. Ježíš Kristus vzdal úplně všechno, aby sloužil ostatním lidem. In verse 7 it says, rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. A v verši 7 se říká, nejbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka a stal se jeden z lidí. And so this verse is saying that Jesus grasped something, he took something other than what is deserved. A tak Ježíš vzal něco a dal, can you say it again? Yes, so Jesus took something other than what he deserved. A Ježíš vzal vlastně na sebe něco, co on si nezasloužil. It actually says that he emptied himself. Ježíš se celý vyprázdnil. And so Gatsby was doing everything he could to fill himself up. Gatsby se vlastně snažil, aby on se sám naplnil. He filled his bank account. Naplnil svůj bankovní účet. He filled his house. Naplnil svůj dům. He filled his calendar with parties. Naplnil svůj kalendář různýma akcema a partyma. But Jesus Christ emptied himself. Ale Ježíš Kristus se vyprázdnil. So do you see that's what Jesus has done for us? A teď vidíš, co Ježíš Kristus udělal pro nás. The one who has the most value, který má největší cenu, hodnotu. values you more than himself. A vlastně tě cení víc než sám sebe. Jesus belongs in the throne room, Ježíš patří na trůn, but instead he humbles himself and is nailed to a cross. ale místo toho se pokořil a přijmul vlastně náš trest. That's what verse 8 tells us. A tohle nám říká verš 8. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. A v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. And so we see here where Jesus had his mind all along. A teď vidíme vlastně, kde Ježíš měl jeho mysl po celý ten čas. Gatsby's mind was on achieving and gaining everything he could. Gatsby's mysl nebo jeho myšlenky byly na to, aby dovršil co nejvíc. But Jesus' mind was on sacrificing and humbling himself. Ale Ježíšova myšlenky byly na tom, aby se pokořil a aby obětoval sám sebe. Gatsby was attempting to ascend, Gatsby se chtěl dostat nahoru, but Jesus Christ descended. ale Ježíš Kristus se pokořil. He descended because his mind was set on the cross. On se pokořil a šel vlastně dolů sám, protože jeho mysl byla na kříži. And so he used all of his power and his ability. A tak využil Ježíš využil svou moc
a jeho schopnost. Not to serve himself, but to serve us. Aby vlastně nesloužil sobě, ale aby sloužil nám. And it's a very powerful answer to our culture's desire to ascend. A tohle je vlastně opravdu mocná odpověď pro nás, pro všechny, aby my jsme se nevyvyšovali, ale aby my jsme se aj pokořili. Everyone around you wants to ascend. Každý kolem nás se snaží vždycky dostat nahoru. To acquire wealth and honor. To získat respekt a víc peněz. Everything we see on television is saying, ascend. Všechno, co vidíme v televizi, na nás křičí, vystupujte, postupujte nahoru. And so we say to our own hearts, ascend. A tak si říkáme i v našich srdcích, musíme postupovat nahoru. But that's a tiring way to live. Ale to je opravdu unavující cesta, jak žít. Because no matter how high you ascend, nezáleží na tom, jak vysoko se dostaneme. there's always another level to go to. Tam je vždycky další ještě tyčka, po kterou se snažíme vlastně dosáhnout. And so eventually in our hearts, A potom v našich srdcích nakonec we find another longing, another desire. najdeme další prázdnotu nebo něco, po čem budeme toužit. A desire to rest. A potom budeme mít touhu potom, aby jsme odpočinuli. And in Jesus Christ we find the answer to that desire. A v Ježíši Kristu můžeme najít tady tuhle touhu, abychom si odpočinuli. Because we say, I must ascend. Protože my si říkáme, že se musíme vyvýšit, že musíme jít ještě dál. But Jesus Christ says, I will descend. I will humble myself for you. Ale Ježíš Kristus říká, já půjdu dolů, já se pokořím pro vás. When Jesus went to the cross, he lost all power, all glory, and all wealth for you and me. Když Ježíš šel ke kříži, tak se vzdal všechny slávy, všechny moci a všeho bohatství pro nás. And do you know why he did that? A víte, proč to udělal? He did it so that you could ascend. On to udělal jenom proto, aby my jsme byli vyvýšeni. Not to wealth and fame and fortune in this life, Ne bohatství a slávě v tomto životě, but so that you could have eternal life. ale proto, aby my jsme měli i život věčný. Each and every one of us feels the need to ascend because we're all sinful. Každý z nás se snažíme, aby jsme vyšli nahoru jenom kvůli tomu, že naše natura je hříšná. We're all separated from God. My jsme všichni rozděleni od Boha. He is up here On je nahoře and we are down here. a my jsme dole. And our sin will always keep us down here, separated from God. A náš hřích nás vždycky bude oddělovat od Boha. And that's why Jesus descended. A proto Ježíš se stoupil dolů. He came low so that through his death we could be lifted up. On přišel dolů a pokořil se a umřel na kříži jenom proto, aby my jsme mohli být vyvýšeni a měli jsme společenství s Bohem. And that is exactly what happened. A to je všechno, to je proto se to tak stalo. Notice what happens to Jesus after he dies. A uvědomte si, co se stalo s Ježíšem potom, po smrti. Verse 9. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. Verš 9. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše a dal mu jméno na každé jméno, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno, na nebi, na zemi i pod zemí. The story takes a dramatic turn. A ten příběh se náhle obrací. Jesus Christ, who had been descending, Ježíš Kristus, který vlastně sešel dolů,
who descended to the lowest place, který sešel až na to nejnižší místo, is now exalted in glory. je teď vyvýšen ve slávě, He's raised to the highest place. je vyvýšen na tom nejvyšším místě. Because Jesus' mind was set on humility, Protože Ježíšova mysl byla soustředěna na pokoru, because he didn't cling to his power, protože se nesnažil držet své moci, because he wouldn't exalt himself, protože se nechtěl vyvýšit sám, because he has willingly taken the lowest place. protože se dobrovolně ponížil. Now his Father is graciously giving him the highest place. Teď ho jeho otec vyvyšuje a dal mu to nejvyšší místo. And so it shows us the logic of the gospel. A takhle nám to vlastně ukáže smysl toho příběhu. That those who humble themselves will be exalted. Ti, kteří se pokoří, budou vyvýšeni. Jesus humbled himself, God exalted him. Ježíš se pokořil a Bůh ho vyvýšil. And so the question today is, do you want to be lifted up? A otázka pro vás je dnes, chcete být vyvýšení? Do you want to ascend? Chcete přijít k Bohu? The way to ascend completely Cestou, jakou můžeme být vyvýšení, is by placing your hope in Jesus Christ for the forgiveness of your sins. je vkládat víru v Ježíše Krista, který odpustí naše hříchy. And for him to give you new life. A pro něho, aby on nám Ježíš Kristus dal nový život. And we can all do that today, A my to všichni můžeme udělat dnes. either for the first time, Buď to poprvé, or maybe we need to constantly humble ourselves. nebo možná můžeme být připomenutí, aby jsme se nevyvyšovali, ale žili skromně. So that God will raise us up. Aby nás Pán Bůh mohl také vyvýšit. We'll have some time now to pray, A my se budeme modlit teďkom. and so I invite anybody to pray. Kdo by chtěl s námi se modlit? Všichni jste pozváni. And then I'll pray to close. Please pray. Sám